Ahoj, je 13. února a toto je 36. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Verich a moje skvělá paní Kolombová říkají, to je blbé, to se bude líbit. A tak je to další díl se shrnutím, co se stalo a co se chystá, a tento týden byl opravdu intenzivní. Komponenta pro práci s Flash Message je rozpracovaná a ještě chvíli zabere ji dokončit. Ačkoliv to není až tolik práce, někdy se priority změní a podaná pomocná ruka se nemusí opakovat. Proběhlo několik setkání a další jsou v plánu na tento týden a rýsuje se výborná spolupráce a já mám opravdu radost. Už nyní to nese své plody, protože se přetřáslo velké množství podkladů a pomalu se zjevuje opět jasná cesta kudy vpřed. Spolu s tím jsem pozbíral mnoho podkladů a dal je na jedno místo do nástroje Notion, aby posloužil jako základ pro Knowledge Base. Díky takovýmto cvičením, kdy se na chvilku zvedne nějaké téma, aby se jen tak zlehka oprášilo, se opět přihodilo, že se spojily dosud nespojené nádoby a některá dávná témata se vzájemně propojila a dostala nový význam a možnosti. A já mám tak obrovskou radost a těším se, až budu moct opět, po tentokrát 10 letech, vzít tehdy vymyšlený koncept a dát mu nový a svěží význam. Tento týden mě čeká pokračování v podobných cvičeních. Zítra se chystám účastnit další networkingové akce Social Business Breakfast, doplnit další a další podklady do Knowledge Base a když Bůh dá, měl by vzniknout alespoň základní business plán a tedy odrazový můstek pro další rozvoj. A to už je pro dnešek vše. Děkuji, že mě sledujete a podporujete. Přeju, ať se dobře daří vám i vašim snům a zase ahoj!